Už po 18. se letos uskutečnilo v Hradeckém kongresovém centru Aldis tradiční královéhradecký městský ples. Tato prestižní společenská událost letos připomněla sté výročí vzniku samostatného československého státu. Plesové dění hned v úvodu otevřela Filharmonie Hradec Králové a návštěvníky pozdravil i primátor statutárního města Hradec Králové Zdeněk Fink. Chtěl bych vás tady upřímně přivítat v našem 18. plese v osmičkovém roku a také od 1. ledna vlastně začínáme slavit těch 100 let, těch 25 let tady výročí Československa a České republiky, které by akcemi pořádanými městem měly prolínat celý rok a vrcholit potom 28. října při slavnostech k tomu určených. Městský ples má mnoholetou tradici a stejně jako v předchozích letech i ten letošní nabídl pořádnou dávku zábavy. Na své si přišli jak příznivci muzikálových písní, popu, rocku i dalších žánrů. O proud příjemné zábavy se postaral například jeha Big Band s Leonou Machálkovou a pořádný nářez nasrdírovala jako už tradičně kapela herců Klicperova divadla Mastix. Akce se zúčastnilo celé vedení Hradecké radnice a řada dalších významných hostů. Zábava pak skončila až po půlnoci.